Protože tohle je behind scenes, původně jsme chtěli zapálit kytku, aby zhořela, ale po cestě jsme našli tohleto krásný motýla, ale už je mrtvej, takže aspoň nezhořel zadarmo. Tak pojď obejmout strom. Oh. No, láska na první pohled. Jo, nějaký takovej... Já se bojím, aby to fakt hořelo pořádně. To rychle hoří, ale to je hrčí. To musím vymyslet. To je atletik. Já to musím vyběhnout dnes pohodně držku, takže challenge accepted, ale... Hlelelele, mám ještě pohodě zuby, hlavu, všecko, ty jo, že až to vyběhnu, to mi všecko pohodě. Jo, potom si prostě nějaký fotky tady, když se vyšlo. Jo, jo. Jo, klidně. Kámo. Fakt jo. Jo. Na to zapadne si normálně, hej, to zapadne fakt takhle a dám to rychle pryč, jo? Okay. Kámo, to se mu nechce, dobře. Ten motýl, možná nakonec budeme se pak zapalit do kusku, ten motýl takhle. A nebo zapalíme do listí. To je fakt na šafl. Na Užívaj si toho. Tady jsem skončil, já nemám se. Tak znovu, ale. Kamo, jo, ty máš dobrý nápad, ty bude nesít blbej úplně. Já vím. Bloudění v labirintu, srdce do bytu, uši, viděli to? Ty vole, já mám toho ty prdeli. Můžu to něco takový. Nikdo z nás neví, jak se tvolí motor. Získáme zkušenost. Akorát, já si myslím, že když tam strkám po to jehličí, ty vogo, tak já nevím. Tak to už musí. Nemáš něco, počkej, nemáš něco, nemáš něco hořlavy, nějakou hořlavinu, benzín nebo tak? Mám kolu. Co máš? Kolu. Co máš? Kolu. Kofolu. Kofolu nehořet.